Praha 2024 žije dál a žije z ní také Pavel Nečas, který po příletu Martina Nečase prožil a zahrál svoji největší filmovou roli v dějinách. Tady je časová osa mistrovství světa, aneb jak šel čas. Vítej, Martin Nečas. Martine. No, čau. Čau. Co to je? Čau, Rulo, vole, tak jsem tady. Vždycky je čas na to připomenout si naše zlaté hochy. Hezký, hezký. A teď, když jsme se koukali na ty oslavy, na to skákání na Staromáku, tak dostal si tu zlatou medaili, máš jí dneska sebou? No, ha. Jedině, že by tam zachránit. Někdo ztratil pod tím pódiem. Ne, bylo to krásný, bylo to fakt jako nádherný. To prostě, byl jsem na finále, byl jsem nervózní jak pes do té doby, než to tam Pasta poslal z mezikruží. A ten výstřik těch emocí toho celého jako outůčka byl tak neskutečný a neuvěřitelný, že to byla fakt jako pěkná hokejová chvilka. I pro ty diváky nebo fanoušky, protože bylo to prostě fantastický. Bylo to tak strašně dobrý a tak strašně se to povedlo. I Lojzovi. Chceš ten začátek? Ty vole, ten je taky zabiješ. Pavle, já vím, že už je na to možná trošku pozdě, ale... Nádherný, nádherný.